Zcela nové družstvo zakládá v současné době florbalový oddíl Tachovského Slavoje. Jedná se o takzvanou přípravku určenou pro úplně nejmenší naděje, aktuálně tedy pro děti narozené v roce 2006 a 2007. Tak jako každý sportovní oddíl chceme prostě založit ty nejmenší děti, aby jsme prostě měli tu základnu mládežnickou, která prostě si myslím je velice důležitá pro sportovní klub. S menší skupinou dětí pracují trenéři už několik měsíců. Na začátku minulého týdne uspořádal klub i první oficiální nábor. Obavy z toho, aby do sportovní haly vůbec někdo dorazil, se naštěstí nenaplnily. Zájem byl naopak nad očekávání. Musím říct, že přišli děti, přišli rodiče, bylo tam asi 12 dětí poprvé, a což jako na první trénink bylo vynikající. A i když bylo výborný počasí, mohli lidi nakoupat, tak přišli do té haly a florbal je zajímavý v Tachově. Činnost nově vznikající přípravky bude mít na starosti právě Vladimír Balík, který se florbalu věnuje už 16 let. Několik sezon působil jako hrající trenér týmu dospělých. S tachovským klubem to dotáhl až do druhé ligy. Letošní sezona pro mě byla poslední jako pro aktivního hráče a budu se snažit prostě teďkon pozvednout tu mládež v Tachově a celkově ten mládežnický oddíl takový. Přímo práce s dětmi bude prý probíhat formou nejrůznějších her, jejichž prostřednictvím se budou nováčci s florbalem seznamovat. Hned od začátku budou ale vše dělat s hokejkou. Bez míčku, ale s hokejkou, aby se naučili, že ta hokejka je prostě, že tam patří do té ruky a aby se naučili pohybovat s tou hokejkou vůbec a to je základ. A samozřejmě my to děláme všechno hrou, což je velice důležitý u dětí. Vladimír Balí zároveň zdůraznil, že florbal je skutečně sport pro každého. Mezi dětmi je navíc stále populárnější, hraje se třeba i na školách v rámci hodin tělesné výchovy. To je ta naše výhoda, že ty děti ten florbal mají rádi a kolikrát i ty rodiče do toho florbalu tlačí, tak bych chtěl jenom vyřídit rodičům, aby se toho nebáli a florbal je krásný sport, podobný hokeji. A určitě má velkou základnu v České republice a i velkou budoucnost tady v České republice. Pojďme ale zpět k přípravce. Přes prázdniny se tréninky samozřejmě konat nebudou, naplno se rozjedou hned od začátku září. Další nováčci budou prý jen vítáni. Ten nábor bude pokračovat dál, celý půl rok, rok děti můžou chodit. Myslím, že 2. září to vychází, už začneme opět trénovat ve sportovní hale v Tachově a děti můžou přicházet, jak říkám, ročníky 2006-2007. A plány si máme veliký. No. Termíny tréninků přípravky by měly zůstat stejné jako doposud, tedy v pondělí a ve středu od 17 do 18:30 hodin.